Žině, já jsem se tým. Jsme tady u dalšího pokračování ve StarCraftu s SCčkama a musím vám říct, že jsem hodil zase rejdíček. Jeden takový hezký rejdíček. Natáčím si a cápek, ani vám ten záznam nebudu ukazovat, že se vyrapil jak malá štětka. 22 minut jsem se s ním prál. Jednu chvíli to dokonce vypadalo, že jsem ho porazil, ale pak jsem nějak prohrál, tak nějak prostě nedostal vojákama. Ty vole, ten má her jak prase. Co to bylo za čuráka, to fakt. No, abych vám to popsal. Byla to normální hra, dělám si expu, jdu na scout a co nevidím. On u sebe doma má jenom domeček. A říkám si, tak to staví hned expu, ne blbec, toho potrestám. Ne, on jel proxy barracks. A postavil ten barracks tak na mapě Polar Night, že jsem prostě nemohl ven a tak. Pak si postavil expu a na každý expě si udělal takový ty kanóny a kolem každého města si postavil 4 turety. A co proti tomu chcete dělat, když ten ruš defnete a máte 2 expy proti jeho 2 expám? To prostě nejde. No tak jsem měl eko, měl jsem dobrý eko, ale pak jsem blbě naběhl do tanku s roučama a byl konec. Byl konec. Takže jdeme na další, jak jsme hráli s 4v4 s fanouškama. Doufám, že i když teď prohraju, tak to prostě unesu, ale tohle byl fakt čurák, ty vole, takový čurák, to prdele, vole, takový hajzer. Bože, ještě se mě vysmál, nop. Prostě teran. Teran udělá, ty vole, ruš s těma, s mariňákama a ještě si postaví cripple bunkry, zastaví mě, abych nemohl vůbec jít ven. A pak mě napíše ještě, že jsou nob do prdele, že si u každý XP postaví ten Planetary Fortress a 4 turety, abych tam nemohl jít ani se vzduchem. Ty vole, no. No rejčak prase, jo. Rejčak prase, dámy a pánové. To byl takový rejč, že jsem to nechápal ani já sám. Každopádně tady máme mapu, kterou neznám. Tuhle hraju poprvé. Tak doufám, že to nesprasím jak malej človíček. Taky hlavní událost, že nám nabídlo nám partnerství společnost TGN. Nabídlo nám partnerství společnost TGN, takže doufám, že viděl jsem tam nějaký výhody s Twitchem, tak doufám, že to bude zadarmo ten Twitch. Což by bylo super. Protože bych mohl streamovat live pro vás, že? No a jinak jsme hráli s těma fanouškama dneska se snoprem, ale ten už šel spát, nebo se šel dívat na fotbal, nebo co on dělá. A tak, já se na fotbal ani na nic takového nedívám, jenom na box občas, protože boxuju, nebo ne tak nějak extra, ale prostě si zaboxuju občas. Tak je to takový fun, fajnový. Se podívat občas na Klička třeba, jak tam bojuje. No a tady dole není, takže to bude možná skřížená pozice. Jinak teď běží VCS, ty zápasy. A tak jsem se na to koukal, myslím teď je hrál Maru 5 a Deer. Teran versus Protoss. Samozřejmě jsem fandil jsem Protossovi, protože nesnáším Terany. Kdo by ty čuráky taky měl rád. A já je mám rád jenom v případě, tohle je zbytečný, já je mám rád jenom v případě, že je porazím. Proti Protossovi mě to ani tak nevadí. Hele, on jde speedy. Interesting, že by šel all in, tomu přece lehko defnem, doufám. No a tak no, taky šel 16. Máme se krásně jinak, máme se krásně, počasí je hezké.
No, co já pojedu? Já pojedu zřejmě dvě kvinky, které si dám tady sem. A pak pojedu další kvinky. Na víc dev. No i když dalšího lordy tam posílat už nebudu. Kdo ví, co on pojede. Ty vole, dělá si prdel. Ten mě trolí dobře. Už jde znova, se spídám ale. Já pojedu asi na mutáče hned. Tyjo, tady už mám plno. A dal jsem si hezký blok. No, už jde znovu. Jasně, všechno si zjistí ty blbečku. Já bych si měl vylepšit. On jede rouče. Pozor, on zvolil strategii s roučama. Ten speed si kliknout musím, to je bezpodmínečný. Moc mě to nejde teda.
Jde. Nechápu, proč jsem bere i ty overlordy. To byl hezký engage ode mě. Co mi povedl? Hezky rozpuštěný, nice. A teď mu musím zaútočit na... tady tuhle tu bázu. Nesmím ho nechat expandovat. Už hraje 20 minut. Upgrady bych měl mít 3-3, což nemám. Udělám na Infestory. Tady to máme dobře. Tady ubídem trošku pracovničku, aby to tam těžili pomalejš. Tady taky radši. Podíváme se tady. Adrenal glands, zapomenout povýšit. Vypadá to, že nikde expu nemá. GG. To ani nevím, jak se tam ocitl, nedával jsem pozor. Ale ekonomiku jsem měl rozhodně lepší, protože on byl celou dobu na třech bázích, takže už to musel mít vytěžený. Komentář v této mapě musel být uchvatný. Ale těma dvouma zedlingama na začátku mě pěkně vymrdal. To teda... Kdyby to byl lepší hráč a ty infestory tam měl daleko dřív proti těm banilingům, tak to mohlo být jinak. Každopádně v ZVZ jsem moc neviděl tady ten Roach Mutaplay. Jakože proti mutáčům mít Roache a Hydry. Jako jede se to, ale musíte mít postavený, jakože
pevný body, třeba, já nevím, u sebe v každý bázi mít minimálně 4 spory a jet furt jako dopředu, protože když máte pevný bod, kde nejste na otevřený planině, tak je to lepší pro toho druhého, aby se tady proti tomu defnul, když má static defense, jakože jsou věžky. A tak no, tady byli jsme docela vyrovnaně na Army Value, ale na Resurrect Collection Rate šel už rapidně dolů, já jsem šel nahoru. No, já bych řekl, že tohle stačilo, protože já toho mám dost. Jak jsem předtím vyraplil, tak ještě jsem se z toho úplně nedostal, tak si půjdu dát asi pizzu, co jsem tady měl, houbovou a taky Hawaii. Tak se nadlábnu a možná dám ještě jednu hru. Tak doufám, že se vám to bylo, díky za dobře, za lajky, za nějaký hezký komenty tady pod video, na Google, na Facebook, všechny potřebné odkazy máte tady pod videem, díky za odběr, ten určitě klikněte, hodně nás potěšíte a mějte se krásně, ahoj. Oh.